Tady za mnou je Národní třída, kdy to před 26 lety všechno začalo a kdy jsme minulý rok připravili velkou pouliční slavnost. Chceme do toho jít i letos, ale potřebujeme teď vás. Potřebujeme 60 000 na to, aby ta ulice šla zavřít. A místo této kolony aut jste tady mohlo být jenom a pouze vy, protože 17. listopadu by ta ulice měla určitě patřit lidem. Nedáme vám trička, placky ani pivo zdarma. Dostanete od nás jenom dobrý pocit, který z toho máme my. Tady, na Piazetě Národního divadla, kde budou koncerty, divadlo a spousta všelijaký srandy. Proč to vlastně děláme? Ne, že by nebyla na místě kritika současných poměrů. Tý bude na této ulici spousta. Ale my chceme poděkovat. A když chcete někomu poděkovat, musíte umět říct, co je dobrý. Za nás je to možnost toho, že můžeme říkat, co chceme, cestovat kam chceme, studovat, co chceme a frontu už stojíme leda tak na iPhone. Ano, toto je placená reklama. Jestli to cítíte stejně, pojďte do toho s náma. 17. listopadu tady budeme a čekáme na vás. A na vaše love.